Dobrý den, tady Lenka a Honza z realitního týmu Jana Kratochvíla. Jsme v Praze 9 v Hloubětíně a rádi bychom vám představili novinku v naší nabídce v podobě bytu v ulici Zelenická. Největší výhodou nemovitosti je bezesporu její umístění v lokalitě. Byt najdeme 2 minuty pěšky přímo od stanice metra Hloubětín a zároveň je situován v zástavbě mimo hlavní komunikace, který nabízí klid a není omezen nějakým ruchem dopravy. Byt má ideální dispozici 2+1 s balkónem a je určen k rekonstrukci. Pro zájemce jsme se stavební inženýrkou připravili několik variant přestavby, včetně cenových kalkulací. Byt je v družstevním vlastnictví a tady nový majitel ušetří 4% daně z nabytí. Zároveň je ale okamžitě k převodu do osobního vlastnictví a je tedy financovatelný hypotékou. Prostě ideální situace. Přejte se podívat, těšíme se na vás.